sem potom spadlo. Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa na Rušek, jsem fidget, nacházíme se na fanouškové postavě. To zukáš, strašně moc jako ještě fanouškové přenám za počít postavy. Ne, jinak musím ještě říct, že to postavě je mega dope, protože to jsou, jo, jen se koukněte na ty houby, ano, na tam level a prakticky ty houby, který mám do teďka, je jasný, že měl dřív z kola štěstí. Což je mega. No, a co tu? Prý tu můžeme kongovat set hub. Nahodit okřídeňák, což teda určitě udělám. Takže tedy okřídeňák, vždycky jsem na cizí postavě, na které nejsem zvyklý, tak se vždycky strašně bojím, že zruším špatný elík, jelikož jsem zvyklý hlavně na luky. Nebudu lhát, prostě já nejvíc luku. Takže prostě už jsem málem rušil ten na tu sílu. Dobře. Klik tvar krále, driblování, to je na tu obratku. Teď nahodíme okřídeňák, tohle mě již, no to vlastně asi jedno, ale nahodíme ho. S tím špatně máme hodně, opravdu hodně obratky. Obratky jasně výdržné, zase to je moje. Prostě jsem zobratkovaný, já nevím jak to nazvat. Hodíme tu quest hlídku, takto, no a nějaký prsten. On není až špatný, že ten bych hodil asi takto. A dámy pánové, to co je teď zajímavého, je normálně splachování na euru 35. Když se na to kouknu, tak většina věcí tady jsou tady hodně dobrý, možná štít trochu starší. Rychle takhle rychle projdu. Triko, ne, Kiris, je to Kiris, je starší. A potom prsten je starší. Takže, já si dělat to chtěli, jinak zase zbraň má strašně úplně, zbraně super, má strašně dobrý rozpěl. Ale, já už to budu okecávat, takže si na komentář napíše, jestli jste pro efekty, nebo proti. Normálně má ten dva krásný drahokami, tenhle úplně mega. Takhle si to připravím, aby to, aby to jak vypadalo, to mělo styl, chápete? Aby mi to sem potom spadlo, jo? To znamená, že tam je na 100% epic, nevím, co tomu říct. A ať je... Jaj. Dobře, takže, asi jsem rovno hodím naštěstí, protože s tím není co dělat. Strašně se bojím, že to je tento item. Máme 454. Což, jelikož je to na všechno, nějaký porovnání si to na všechno. Není to až špatné, ale muselo by to být na 300. Takže prosím. Jsem já čaroděj, mechoděj, dobroděj. Jako, máte tady zítra nechat na spadnutí. No, to už na to, já to s ním udělat, co se, myslím, že to je strach nepoužitelné. Takže nějak tak. No a my se to prý můžeme kliknout 20 opiček, takže já doufám, že padne něco pěkného. A máme tady normálně tady ten portál, ten čtvrtý akt. To je strašně dobrý, čtvrtý akt, tam můžou strašně hezké ty postavy. To je Haxor. To je strašně pěkná postava, i ty jména a všechno tady to. To znamená se jak jména hráčů, když to nejsou jména hráčů, takže to je ještě lepší, když to není jméno hráčů. No to nám je Bobza, prostě jdem na to, jo, 3, 2, 1, pojď. Já vůbec nevím, kolik tam můžeme sebrat. Já budu rád, když vezmeme, kolik tam měl, 93%, já budu rád, když vezmeme míně. Ale 390 milionů to je docela hodně a myslím, že... Aby jsme to sami na jeden pokus, tak by nám nestačili ani pomocníci. Já tak to přeskočím. Wow. Dobře, tak jsme sebrali 20%, což není až špatné. Já prostě nevím proč, ale mám tendenci furt klikat na vyčištěnou věž, protože se mi to prostě líbí. Když kliknete na normální placenka, tak se nic nestane, že? A když klikne na věž, tak se prostě to vyjdeš. Já vím, že toho strašně divně ta jedna. No a přitom všechno 20 hub, ale ještě můžeme zkusit mazíčky. Nechal nám tu tady jedny. Prostě tady se uměte na ty mazíčky, jo, wow. Všichni mazíci. To je mega, když prostě můžete vylepšovat koho chcete. Za vyčištění stínel se to zdá až prdel, to nejde. Demonického portalu, to vím, to se dává na klavlo 420. Takže, ok, tenhle je možný, ale tohle, to bude si měl pomalu, tak 450 vlastně byste neměl.
No dobře, já nebudu kecat, stejně to nikoho nezajímá. Tady je vidět, že sa ohněm vylepšuješ tohoto frajera, takže místa máš dost. No, máš dvě místa, takže to stačí. Útok. No. Melounek 585. Žeploid, jo, čemu chyť by mě pas držíka. Tidy vyhraje, aha, dobře, Žalboj, jen tady rozseká, Zublen. Já to komentuju normálně jako dneska, jak byl derby Slavia se Spartou. Yikes! Jsme to nechtěli! Dobře, já tady točím! Laskavě! Točím! Haló! Já se zautočil, vyhráli jsme. A dostali jsme další krásnou jahodu. No a my už můžeme udělat... Já jsem strašně vycvičený drogami. No a my už můžeme udělat jednu věc. A ještě bych se měl na arénu. Já jsem kouknu, kolik by ti bylo vyhlasu do další pozice. Jakože ta pozice je mega dobrá. Jako dost, no. A jakož máme na ozorní dobrý elíky, tak myslím, že... Sakra. Takže myslím, že by stačilo najít si někoho, kdo má prostě elíky špatný. Hele, tady ten frajer. Myslím, že... Kouknu se na to. Jep, ten by měl padat jak nic, ale je 2 sladu vyšší. Má podobný staty. No jasný, ale asi farmí, frajere, takže. Máme to 20 pokusů a já si stejně nemyslím, že bychom něco sundali. V mazlička je mašina vysekaný, co tady, co mě zajímalo vždycky, co... A možná, že to nenabízí ten, aha. Zajímalo mě, jestli někdo má mazlíčky všechny na max. Si představit, aby to potom bylo cool. Wow, viděl moc, zase už se moc unáším. Tornádo klikat nebudu, protože mě nebaví, to ať si klikat i za dobrý pokusy. Wow, mě nepůjdu. Kolik že máme? 351. Myslím, že mám větší staty jak démon, ale to znamená, že bych teda měl větší šanci ho sundat. Ben utrovat zase nepozajím, mě zajímá. Co na to kouknu? Ty vole, to je nemožný, to by musel každý z našich pomocníků začít, dát kryt, přežít. Musel dát každý maximum pokusu dát kryt. LOL, mimo nevzlom ani do půlky. Zdáš. Prdel. LOL. No dobře, takže. Ještě mi zajímá tady stíný Peťa Pasák. 90 mega. Dobře, to byla fakt hodně zbytečný pokus. To se omlouvám, to zůkáš, že za mě nezlob, ale tak tohle je... Nic, to je divný. Doufám, že jste ještě rádi, to je můj comeback, teď jsem vydal nějaké to video, tak jsem to všichni viděli. Víš, kolik má tady je síně rytířů? 675, to je fakt dobrý. OK. To jsme vyzkoušeli, stíny podzemí je marný. Potom, že budeme na tornádu, když se podá, OK. Mě tady zajímá, pan Mini Foodl. Jakožto může padnout blbost a může se něco stát prostě, nějaká úplně Černobyl, ale... Můžeme, jaká šance na to je? To jsou procenta, prostě jedno, dvě, možná tři, podle mě už ani ne. Ale kdyby se to sundali, víte, by to bylo epické, jsem tam videu mini pudlo. Tak jako, už vidíte, že mu beru nějaký něco. A u nás taky blokuje, to je nezbedník. Ty 50 na mega, hej kámo, to se kaží, teď je nějaký trik. A co to blokuj a krytuj. A pojď. Čeho to, proč se uložil souboj? Nezakakal, co? Co to je? Jsou ukládat automatický souboje? To nastavit. Jsem se není nevšim. 30 mega. Dobře, to myslíš, že se tady všechno ukládá. Popravdě, není tady moc velká šance na to, že jsme to sundali, a proto si ještě zkusím mini pudla. Jako já vím, že ta šance je miniaturní, ale fakt, že malá jak, nebudu přidávat. Jako, teoreticky, kdyby se tady měl Luka, tak na nějakých x tisíc hub vypadl. Ale když se kouknete na to, jo, on tohle mi se nám nesměl kritovat. Teoreticky, kdybychom tady protočili tak epic event za 1500 hub, tak by to možná padlo. Plus věku dali za... Jo, ale tady možná, jak se tady dlouho dělají šutry. A ani to je špatné. OK, takže s šutrem problém není. Zkusíme teda, mě zajímaly jako další věci, jo, prostě tady něco vysekat něco, jo. Ale prostě mini pudlu mě strašně láká, že to prostě ten východ je roz. Po mini pudlovi už to potom není tak hrozný. To by ještě nějaký ten někdo. Ten když jsem dát, tak bude návky, tak už to jde skoro samo. No ale tak... Jakože...
Budem dát, když mu se vedem do půlky, co? Hlavně potom frajer napíš, až ho sundáš. To mě mega, mega, mega zajímá. No ale by se prostě blokli 6krát, že jo? No. A my jsme, ještě, a vydržel, a teď musím 10krát bloknout. Jako, když dáme crit, za, kolik to bylo, já to uložím. Zajímáme, kolik to byl ten crit. Ten poslední. No a jak se kvěl ten crit? Teď je crit incoming. Kolik? 8 mega, dobře. Tak si představ, že ty jsi zablokoval, bys jeden, ještě bys zablokoval, bys jeden, ještě bys zablokoval, bys jeden, tak bys na to dali, ale... Prostě, strašně mi to láká zkoušet, asi jsem mega divný, ale... 22 mega, to mě zajímá. Já jsem divný, fakt to vím, ale zajímá mě tady ten souboj úplně mega. Přece jenom, když se sundali, tak já bych tady musel dělat MLG, že bych to dělal 4 hodiny. Jakože... Wow, když on nám krituje, tak vždycky, kdyby on nám neblokoval, tak by tam, to bychom možná i mohli dát. Kolikrát nám zablokoval? Jednou zatím? Kolikrát? Jednou, co si zatím pamatuju? Dvakrát? OK. Třikrát? OK. 7 megový kryt. A teď dělá další kryt. Ne, to nebyl kryt, takže. A přišel a kryt. A zablokovaj a kryt. A zablokuj. A kryta. Boom. Zablokuj. Kdyby zablokoval, kdyby tu ráno on nezablokoval, dal kryt. Prostě jednoduše, kdyby on nekrytoval, neblokoval, tak ho sunáme. Jakože já vím, že to by to šlo. Já mám kóty. Upřímně, kdyby si měl ty patit houby, já, tak se to zmagořím. Protože tady je ta šance úplně miniaturní. A to pak nechci klikat na největšího Harveyho, aby kdo nějakého podzemka dal x tisíc hub, jakože. No, to je brutální. Tak tedy. Máme tu tornádo, svalnatý čenich. A je to většinou tak, my máme víc HP jak my a vypadá to takový, když takhle řeknu, zajímavě, jo. Já mám koty, co to je, koti v botě. Korky bůček. No dobře, až je pepoxu. Myslím, že tady bychom to sundali, to bylo dobrý, jakože, jo. Mně se dej víc na tady tom celém, tak si mi líbí tady ten frér a tady to prostě. Jak jde na tom draku. Ta grafika zatím je mega dobrá. No tak svalový čeník asi bude moc těžký. To je várno. A ty když... Dali náš paní Bakus. Kdyby si teď víc... No tak já jsem chtěl říct, aby si víc blokoval. I když, a krytu ještě! A ještě kryta, ještě jednoho. No tak to úplně miniaturní krytce nemusel dávat ani. To nedáme, kolik to může. Ten kryt byl menší jak normální hit. Nás, a my jsme se kryta! A přežij, a kryt! Zablokuj, kryt! Yes! Tohle bylo Magoriáda. A nová padla zbraň. Na sílu. Ok, už já, nechci kecat nic s tobě, co sukaš, jo. Ale podle mě jediná šance na to, jak sundat minipudla na zvarem je tam. Že musíš mít prostě víc síly. Já vím, že se tady jednoduše řekne, když to možná i tady zbraň dává víc tý síly. No jasný. Prostě, to je jedno, já vím, že to nikoho nezajímalo. Takový až tak, až jsem dobrý. To je co s tím, to je teď otázka. Tak jako, když rozeberu, tak nic. 9000 jen jestli se nevyplatí na vara. Tady má taky strašně velký rost tohle zbraní. A myslím, že na Kunigundu s Markem taky ne, když ti mají oba hodně dobré zbraně. Asi bych to prodal, jsem mega celkem dost, ale za to si jako můžu koupit stat. Neber to. No nevím, nevím, asi bych to prodal. Za těch pár těch těhle. Co si koukal normálně a úplně jsem byl překvapený, že tolik. Wow. No dobře, ještě mě zajímalo, kde tady. Velikonoční hlíček. Tohodle nenávidím, je to Indiák. Tady je Indiák, já si ne... Já si myslím, že to je var. A ten úplně jak nic, prostě tohle je výhoda varu. Úplně na pána, na šéfa, na frantu si dávají všechny Indiáky. A 5 mega prostě to dostaneme, jo? Máme... To je prostě strašně moc. Ještě máme 3 houbičky. A to znamená, že si dáme pravopír. Pokud se napadu, tak je pravda první look. A co jsem to udělal? A to je var. Takže myslím, že to je s tím varem. Varem, jak víc. V tornádu s varama je problém, to je taková klasika.
Takže na ty třeba by snad mohla padnout, když se trochu zadaří. Ne, nechci 50 tisíc zablokování. Děkuji. A teď krytyni. Bum. Ještě nekrytyni. Ještě stej si ty na potom, ale trochu blokuj a ty prakopě neblokuj. Podle mě, kolik si dal bloků? Já se nechci počítat, ale pak jich bylo hodně. Zajímalo mě, kam se kdo nejdál z toho tornádu. Jestli máte někdo nějaké info, nějaké screenshoty nebo takhle, tak mi to napište. Na mě to zajímalo. Aby jsem musel, o, nakrytovat, řekl jsem, nakrytovat, krytnout, zablokovat, krytnout, tak jako, dobře. Jako je další šance, no. Ale bych musel krytnout, přesně. Krytnout, proč tak krytovat? Ještě si dej malý ráno, aby se to pomohl navýšit na potom. A nebo, když bys si chtěl dát malou ránu, tak mu to zabloku, prachopíre. Aby se toto zablokování potom nezůstalo, když budou ty rány velký. Jo? No, nemyslím si, že to teďka dáš, ale... Kryta, ale je vlastně úplně zbytečný kryt. Já si vím, že já nevím proč tak mám, ale prostě kryt je pro mě super. Ale když jsou ty fighty, když se 50 nahytnou, tak je to zbytečný, jestli tam megový kryt. Nevím, kolik si ti dal nejvíc kryt, ale dobrý. Takže poslední houba. Šance je nulová. Víš, jestli ty se nekouknete, na má šila a má takový divný zuby a takhle. A pak se kolete na něj, jo, oký má dva zuby, ale větší. No, měl rozbít tak nic. Prostě nekrytuj, to se kaže, nech si to na potom. To je zbytečný, frajere. A neblokuj nás moc, a ty blokuj, to se kaže. Jako by za to byl placený. Kryt. A pak mě nekrytuj, ještě třeba, jestli si to nech na potom. Když si to říká na lepší časy. A teď možná bych začal blokovat. Dobře. Tak, OK. Jedem, já doufám, že jsem to vydlo. Pokud ano, vzal like, ještě jednou velký poděkování to zvlášť, protože jsem počul takovou parádní postavu s houbama. A já se vám loučím a ještě na závěr, arénu si dáme. Já to dám zase, najdeme si někoho lehkého. Vím, že je to vinárna, ale prostě tady někdo lehký, je to ještě někdo lehčí, někde výš. Někdo třeba, prostě že by byl jako by třeba var a měl špatný rád. Mám se si trochu nějak tak listoval, mě to zajímalo. A má se to kouk a grif na 12 let. V. Dopravda, já jsem měl grifa na 12 let. To je magor. Ok, sady máš na to Hvesta, easy. Pozice se teda nehnula, čemu se nedivím. Že se to video užili. Pokud vás like, já se vám loučím a čau. Čau. Korky Bůček.